Srdečně vás všechny zdravím a chtěla bych vám přečíst další poselství světelných bytostí. A dříve, než vám to poselství přečtu, tak bych vás chtěla ještě upozornit na pondělní přenosy, které nám plejádské bytosti společně se světelnými bytostmi předávají. Možná, že někteří z vás už se toho přenosu účastní. Ty přenosy energie se konají každé pondělí od 21 hodin do 21 hodin 20 minut místního času. Při těch přenosech je hlavně a především pracováno na navýšení našeho vědomí i na našem uzdravení tělesné schránky, i na našem duševním uzdravení. A při tom přenosu se každý z nás, nebo každý, kdo se napojí na tu jejich energii léčivou, tak se nachází v takovém svým vlastním energetickém prostoru. A z tohoto prostoru jsou ty negativity, které z nás odcházejí, přenášeny nebo odváděny do takových menších meziprostorů, tak aby naše domovy nebyly tou energií zatěžkání nebo naše rodinní příslušníci. A každý se nachází v podstatě v takovém svým vlastním světelném světě a může se v něm uzdravovat. A těchto přenosů se už účastní opravdu tisíce lidí a čím více nás je, tím větší příležitost máme tady světlo na naší planetě rozprostřít a celkovou realitu uzdravit. Já v každé pondělí vždycky píšu na Facebook, Instagram a Telegram, jaké téma toho přenosu zrovna bude. Takže pokud chcete, tak se můžete informovat. Píšu to sice v němčině, ale můžete si to dát do překladače a můžete se informovat, jaké téma zrovna, jaké téma je právě na řadě. Každé pondělí je nějaké jiné téma, ale samozřejmě si můžete k tomu ještě přidat i vaše osobní téma a nechat si ho také vyzdravit. To jsem chtěla ještě na začátek upřesnit nebo dodat tuto informaci, protože to každému velice pomáhá a v téhle době potřebujeme podporu, aby jsme to tady všechno dobře zvládli. Každý z nás se vydal na tuhletu cestu, která není právě jednoduchá. Řekla bych, je v téhle době velice složitá, ale tím, že dostáváme tu podporu těch světelných bytostí, tak máme možnost to lépe a snadněji zvládnout. Takže teďko vám přečtu to nové poselství. Milí poslové světla, jste již kousek před cílem. Tmavá oblaka odplouvají a brzy se vytratí za horizont. Přesto v sobě mnoho lidí nese nejistotu, jak se bude celá situace dále odvíjet. Mnoho lidí ztratilo rovnováhu, důvěru a sílu v pozitivní budoucnost. Přesto musíme ještě jednou a znovu opakovat, pozitivní budoucnost začíná v každém z vás. Ušli jste ohromný kus cesty a prošli jste obrovskými zkouškami. Ti z vás, kteří tyto zkoušky obstáli a kráčí dál, jste těmi, kteří udržují stabilní energii na této planetě. Nevzdávejte prosím své pozitivní plány a vize pro budoucí dobu. Mnoho temných mimozemských bytostí opustilo definitivně vaši planetu. Mnoho temných bytostí odešlo dokonce rádo, neboť vědělo, že pobyt na Zemi by jim nepřinesl užitek. Celé kolonie mimozemských společenství opustilo vaši planetu a vzalo sebou velké množství polí destrukce a temné magie. V této době probíhá regenerace vnitřku vaší planety. Zabudovali jsme do prázdných opuštěných chodeb a prostorů přístroje,
které pomohou vaší planetě vyléčit a prozářit její zpustošený vnitřek. Tyto přístroje navýší životní energii těchto podzemních prostorů, které byly přímo nasáknuty děsivou energií minulých dob a dějů. Zabudovali jsme společně s našimi mimozemskými mírumilovnými kamarády do dimenzí vnitřku země zařízení, která odvedou nasbírané emoce děsu, strachu a šílenství do dimenzí, v kterých budou přeměněny ve světelnou energii. Přesto se může stát, že obyvatelé této planety, které v sobě nesou podobné, ještě nespracované emoce, jdou s těmito energiemi, které se uvolňují do rezonance a cítí je na svém vlastním systému duše, ducha či těla. Fáze regenerace vnitřku země již ale začala a po dokončení této etapy se přesuneme s našimi technologiemi na povrch země koule a budeme pracovat na očištění polí negativních emocí a emocí manipulace, které vyvolaly temné bytosti a síly. Tímto čištěním bude mnoho obyvatelům pomoženo se od negativních polí manipulace a strachu lépe a snadněji odpojit. Pozitivum a pozitivní nálada se bude rozprostírat snadněji. Mnoho obyvatel dostane novou sílu a naději jít dál. Mnoho obyvatel, které se rozhodnou se z těchto manipulativních energií vyléčit, dostanou k tomuto tímto možnost. Energetická pole se na této planetě vyjasní. Přesto přeze všechno vám musí být jasné a vědomé, že mnoho lidských bytostí spolupracovalo s mimozemskými temnými bytostmi a bude ještě určitou dobu trvat, než se staré systémy na této planetě projasní. Zastaralé systémy budou padat a budou vznikat nové systémy na bázi vyššího vědomí. Je potřebné, abyste věděli, že vás doprovázíme a snažíme se ze všech sil o plynulý přechod do nových systémů. Přesto je nutná v této době flexibilita vašeho jednání a myšlení. Je nutná nadálá důvěra v to, že ohromné množství bytostí, fyzických i světelných, vám neustále pomáhá a doprovází na vaší cestě. Uvědomte si, že obsazení tmavými mimozemskými bytostmi trvalo několik tisíc let. Celková obnova nemůže proběhnout během několika měsíců. Neztrácejte prosím trpělivost, nejste sami. Propojujte se se svým nitrem, tím budete nejsilnější. Koncem minulého roku 2021 byly božskou inteligencí zaktivované mimozemské mírumilovné části duší v lidech, kteří přišli na Zem z jiných planet, z jiných světů či z jiných galaxií. I vy patříte jistě k těmto lidem, jinak byste se necítili k těmto informacím přitahování. Aktivace duševních částí vás nechá rozpomenout se na svůj světelný úkol a na své světlo duše. I vy patříte k těm, kteří rozsvítí světlo svých celkových systémů a toto světlo budete předávat dál do svého okolí. Toto světlo vás přitáhne mezi sebou. Najdete se mezi sebou, vytvoříte světelnou síť po celé planetě a navýšíte vibraci energie lidstva a vibraci energie této planety světelnou energií, kterou jste přinesli ze své domovské planety. Každý z vás je důležitý. Každý z vás. Zbavte se vědomě svých negativních programů a nechte rozářit své světlo, které pomůže nejen vám, ale pomůže i celé společnosti. Jste mezi sebou propojeni. Každý ovlivňuje každého. Rozhodněte se pro osvobození a vyléčení. Osvobození a vyléčení
začíná v každém z vás. Jsme s vámi a doprovázíme vás, vaši plejáčtí průvodci. Tak, to bylo poselství z března 2022. Já se omlouvám trošku za můj hlas, já jsem nachlazená, ale snažila jsem se to přečíst bez toho, aniž bych zakašlala. Takže vám přeju všem hezký čas, přestože je složitá doba, přesto zůstaneme, jak říkají plejáďani, ve flexibilitě našeho jednání a našeho myšlení a zůstáváme v srdečním propojení. Mějte se všichni moc krásně, vaše Pavlína.